tak začátek nebyl špatný, až jakože v prostředku sezóny nám to trošku ujelo, protože nejezdili hráči. Bylo, máme malou základnu, no, chtělo by to rozšířit základnu. Takže zhruba na těch 10 nás jelo 7 lidí plus gólman. To je strašně málo na to, že se musí běhat 3 třetiny v 15 minutách, jako málo je to. Hledáme hráče, byla i nějaký inzerátek na nové příchozí, aby došli se kluci podívat, jak se to hraje, co to vůbec je za hru a aby se s tím trošku seznámili. A mě by to taky zajímalo, jestli jdete do sebe nebo nejdete, nebo je to takové spíš o technice, nebo... Já si myslím, že je to skoro to samé jak v hokeji, no, jenom že jako na těch bruslách, no, je to lepší, tam jedeš, no, tady musíš furt těma nohama pracovat, furt musíš běhat. Takže zkusíme znovu střílet, nebudeme vymýšlet, jednoduše, beci jednoduše, útočníci to samé. Jeden za jednoho, všichni za všechny, a jdeme na ně. Pomožte si zadu, pomožte si středu. Jdeme. Jde do nich. Každopádně před těma rukama to měli kluci těžké, já jsem s nima nebyl. Začali vlastně na koleně, do dneška na tom koleně v Břeclavi nějakým způsobem trénují. Ta úroveň je podstatně vyšší, zvedla se, přidali jsou pár dalších nadšených hráčů, kteří to mají rádi a pravidelně jezdí hrávat. Letošní rok se celkem břeclavskému hokejbolu zadařilo, daří, protože jsme se probojovali až do finále tady té okresní soutěže v Ústopečích. Doufujeme, že jenom bude ještě líp. No.